Ahoj, ahoj, já zdravím všechny herní farmáře a farmářky a vítá vás Tonda Klásek, Bavorsko a Burghof, tady mé malé hospodaření v této malebné vesničce, na této malé farmičce, kde budeme spolu hospodařit, no minimálně do okamžiku, než mě povolají někam jinam v rámci třeba nového Farming Simulátoru 25, i když tam si myslím, že nejdříve uvidíte kolegu s zemědělským družstvem Uhovečky, protože já jsem přece jenom tady trošku na ty starší stroje, na to malé hospodaření, a to úplně asi z počátku hned z kraje v 25 nebude. Takže si myslím, že nás tady ještě čeká pár sezon i v průběhu, kdy třeba už budou Farming Simulator 25 a my ještě tady budeme hospodařit. Ale uvidíme, uvidíme, jak to všechno půjde. Já vás ještě jednou všechny zdravím, vítám, děkuji vám moc za vaši podporu, za to, že sledujete, lajkujete, komentujete. No a také děkuji všem, kteří ať už přispívají na kanál, buď nějakou třeba tou částkou, anebo se přidali ke členům kanálu. Takže já jim za to strašně moc děkuji. No a pojďme se podívat, co teda dneska budeme dělat. Samozřejmě jsme stále v srpnu. Co se týká naší takové, bych řekl, nejdůležitější věci pro podzim, tak to bude řezání kukuřice, tak ta nás čeká příští měsíc v září. A dneska nás čeká péče o naše pole po pšenici, kde jsme sklízeli pšenici. A než se na to vrhneme, tak já se nejdřív potřebuji podívat, kolikže máme vlastně v tom sile té pšenice, protože po té sklizni jsem to tam nasypal, ale nepodíval jsem se vlastně, kolik toho máme z hlediska spotřeby našich kravíček, nebo možná jsem se díval, už jsem zapomněl, já ani nevím, ale radši se podíváme, máme 6159 litrů. No, 6159 litrů, podíváme se, kolik naše slepičky berou ročně. Berou 2880, přátelé, to je nádhera, protože my máme v podstatě na, když to zaokrouhlím na 3000 spotřeba, protože asi se nám i nějaké slepičky nebo kuřátka se nám narodí, tak v podstatě se dá říct, že máme na 2 roky vystaráno, to znamená, že já bych možná na tom políčku, kde máme pšenici, mohl pro příští sezónu dát něco jiného. Uvidíme, kolik sklidíme té řezanky z kukuřice, protože samozřejmě pokud by byla potřeba řezanky a potřebovali bychom více řezanky, tak tam hold taky dám kukuřici, ale zase chtěl bych, abyste to měli i nějaké takové různorodé, aby nebyly jenom ty dvě naše políčka o stejném výpěstku. No ale uvidíme, uvidíme. Každopádně tady vidíte, že už se nám zase vyskladnila paleta másla. Zjistil jsem, že opravdu kapacity jsou omezené a proto jsem se rozhodl, že budeme kromě másla vyrábět i sýr, protože to mléko to je stejná surovina a můžeme z toho vyrábět obě komodity, takže proč ne? Rozložíme to a budeme moci udat na trhu máslo a sýr a zbytek budeme udávat v supermarketu naproti obchodníka ze zvířaty. Vy, kdo si pamatujete, jak jsme tam kupovali svačinu, tak přesně tam v tom supermarketu budou brát jak sýr, tak i máslo. Takže to tak nějak rozdělíme, aby jsme v daném okamžiku mohli prodat trošku více věcí a nestálo nám to ve skladě. No a co teď? No já si myslím, že náš Zetor 7211 dneska bude v akci, ale nejdřív se pojedu podívat na naše políčko, jak to vypadá, co všechno bude potřeba a podle toho se rozhodneme, čím začneme. Jak se dostat našemu políčku je samozřejmě nějakým dopravním prostředkem a proč tam jezdit traktorem, když máme rychlejší možnost. Tak, vyrazíme.
Trošku mě zlobí pedál plynu, takže omlouvám se, pokud pro někoho bude jízda trochu taková nesouměrná, ale aktuálně nechci řešit opravu motorky, aktuálně mě zajímají pole a statek, takže vozidla a jejich opravu nechám někde do příště, možná v příští sezóně bych to mohl řešit, uvidíme. Tak, tady by to mělo být, ano, tady máme naše políčko, kde jsme sklízeli pšenici. Tak, na motora šetříme palivo. Podívejme se, co to teda bude po nás všechno chtít. Takže bude potřebovat vápno, orba. Plevel odstraníme samozřejmě tou orbou. Takže já si myslím, že plán je jasný. V tomhle okamžiku vyjedeme s rozmetadlem, povápníme, následně zaoráme vápno a poté budeme hnojit. Já se podívám ještě na tu naši kukuřici, na řezánku, no vidíte, já si myslím, že opravdu už v tom září to bude ke sklizni k řezání a můžeme začít míchat směsnou krvnou pro naše kravičky. Tak, ale pojďme se vrhnout teďka na údržbu tohoto pole. Uvidíme, k čemu bude ten nachystáno, ale nachystat ho samozřejmě musím. Tak, přátelé, mám dobrou zprávu, kromě toho, že teda je poledne a zvoní zvony, tak vápno se podařilo objednat a než se na to půjdeme podívat a začneme vápnit, tak jak jsem zmínil na začátku, já bych chtěl koupit sem do naší nádrže nějakou naftu, aby jsme mohli tankovat a jenom se musím podívat, jakým způsobem se objednává palivo, výborně. Takže pojďme teda objednat a samozřejmě 20 000 na to úplně teď nemám, ale říkal jsem si, že za nějaké 2000, no ano, 2750, já myslím, že ideální 2000 litrů nafty nějakou dobu nám to vydrží, doufám teda. A máme tedy nakoupeno, co se týká paliva. Já potom samozřejmě vždycky z těch zisků koupím nějakou vodu, nějaké palivo. No, když začneme vydělávat více peněz, tak budeme investovat i do další techniky. Sice máme na účtu krásné peníze, ale nás ještě čeká nákup techniky pro řezání kukuřice, takže ono ten účet se nám potom dostane trošku o dost níže, než je dneska. No a tady máme to vápno. Takže krása. Budeme mít kde nabírat. Pojďme teda pro traktor, rozmetadlo a vrhneme se do práce. Pojedeme na pole. Oběd už jsem pořešil v okamžiku, kdy jsem telefonoval ohledně dodávky vápna. Takže já už jsem připraven opravdu do práce. Jo, akorát, že ten míchací vůz asi mám připojený. Počkejte, podíváme se, ale vypadá to, ano, ten mám připojený. Takže tohle musíme odpojit. Tak. No a upřímně, já bych teda rád se zbavil i toho čelního nakladače. I když vlastně. Možná ne, pojedeme s vápnem. Vápno je hodně těžké. Možná si nechám ten čel nějak jako závaží. A na tu orbu. No, na tu orbu asi taky bude dobré si ho nechat. Tak jo, tak já ho nechám ten čel nějak. Než řeší teď ještě nákup závaží. Napředek, já mám nějaké závaží na kolech, ale jo, počkejte, já jsem nezajel ještě pro to rozmetadlo, ale přece jenom to vápno, máte to všichni, je celkem hodně těžké. Teďka přemýšlím, kde mám rozmetadlo, já myslím, že tady,
A že tam ještě budu mít, ano, tady ho mám, a že tam mám ještě hnojivo určitě, no. To bude muset vyložit. Já ho vyložím někde asi před garáž. Pak si ho tady zase zavezu, jak mám tady ty palety. Tak. Maličku, ať se to nějak poškodím, a myslím si, že takhle by to mohlo i připojit. Zkusím, uvidíme. A ještě ne, tak ještě budu kousek potřebovat. Tak, a to už by snad mělo jít. Až dostanu se tam, jo, už to jde výborně. Tak. Připojeno, teď to dám ještě nahoru. No a tady někde vyložíme hnojivo a zajedem pro palivo. To zatím dám asi sem. Já si to pak ty balíky zavezu pod střechu. Nebo ty palety, které z toho budeme mít. Oni sice, jo, já mám vlastně, ano, já mám díky jednomu z vás, fanoušků, kteří mi napsali, tak vlastně mod, který mi teď z toho dělá Big Baggy, takže krása. A já mám samozřejmě potom nakladeš na Big Baggy, takže to tu nechám, já si to pak uklidím. A teďka pojedeme pro to vápno. Jsem zvědavý, jestli mi bude kapacita toho rozmetadla stačit na celé to políčko, nebo jestli budu muset přijet ještě jednou zpátky, ale nakonec nemáme ty políčka daleko od naší farmy, takže v tom problém nevidím. Tady máme naši výrobnu na hnojivo, té se určitě v příštích dílech pověnujeme, nevím ještě úplně kdy, protože práce zatím je dost, ale určitě nás to také čeká. Tak, budeme teda naložit vápno. Trošku více couvneme. Dáme dolů. A budeme nakládat, já si myslím, že ale to zase klasicky nepůjde, že budu muset nejdřív provést kontrolu. A už se plní krása, tak uvidíme, jak to bude. S kapacitou vím, ano, máme 1650 litrů, ale to, co nevím, je spotřeba. No, podívejte, vidíte, jak se ten traktor nahnul. No, a já mám obavu, že ani ten čelňák mi možná nepomůže, protože mám ty přední kola celkem ve vzduchu. No, je to tak. No, takže já budu muset ještě do obchodu teda pro nějaké závaží. Já jsem možná měl závaží a zůstal v obchodě, takže já pořeším závaží a uvidíme se na našem poli už se závažím a připravení k práci. No, já jsem nakonec teda musel do dílny u obchodu, do servisu, protože bylo potřeba domontovat teda přední závaží. Tady vidíte, už ho tady mám. A vidíte, že traktor už krásně jede, stabilně i po předních kolech, kolem hromady mrvy. A už to tady bude fungovat tak, jak potřebujeme. Akorát, až budu chtít čelní nakladač využívat, tak budu muset zase závaží sundat. Ale já myslím, že možná ani nebudu potřebovat ten čelní nakladač, protože máme vysokozdvihy, takže musím asi řešit. Uvidíme, každopádně teďka bude naším úkolem povápnit. Tak a jdeme na to, já už si úplně nepamatuju teda ten rozptyl, jaký to mělo, ale vyzkoušíme, uvidíme. A když tak pak dovápním, já si myslím, že stejně budu muset ještě jednou jet, takže vápno pak doplníme.
Tak, srovnám si kola, mám výborně. Spustíme rozmetadlo a jedeme. Jo, no, tak jsem tu šíři přecenil, tak nám ještě kousek zbyde v tom kraji, ale já to potom, no, nebo takhle to uděláme, tam to dodělám, až budu dělat v bratě. Vidíme, zatím to je dobrý, já myslím, že takhle je to OK. Tak, takhle si to stočíme. A jo, to je malé poličko, já myslím, že možná ani nepojedem po druhý. No jo, pojedem, vidím, že ano, spotřeba je opravdu velká. Ještě jednou bude muset jet a to nevadí. Tam já jsem s tím počítal. No, teďka jsem to vzal trochu zostra. A kolik toho máme? No jo, já si myslím, že to krásně vyjde. A ještě na ten jeden zásobník, tohle musím ještě dodělat. To máme povápněný. Vápnění je v pohodě, to bude rychlovka, horší to bude s tou orbou. Ta přece jenom vezme daleko větší čas. Tak, pojďme teda ještě naložit jedno rozmetadlo. A určitě bude stačit, protože viděli jste, že máme půlku pole povápněnou. No a potom u obchodu už mám koupený pluh. A začneme s orbou. Teďka sice nevím, jestli pojedu z té správné strany na naši farmu k té hromadě toho vápna, ale jenom ještě úplně zase nevím, kde on přesně leží, ale myslím si, že jedeme dobře. Ano, tady kolem naší budoucí výroby hnojiva. No a tady načerpáme. No, načerpáme. Lopatama naházíme další vápno. Tak, co, bude to? Se podíváme, kde stojíme, dobrý. A plníme. Výborně. Máme naplněno, můžeme vyrazit. Ještě přemýšlím, co se týká toho pluhu. Já bych si mohl vzít toho krystala, že by to bylo rychlejší, protože přece jenom tenhle ten Zetor, kterým jedem teď, ta 72, má výkon úplně jakože na hraně toho pluhu. A aspoň by byla zase nějaká změna, že bychom nejezdili všechno jenom jedním strojem. A ten krystal já mám teďka k dispozici od obchodu, můžu ho používat. Musím se o ní starat, musím ho teda servisovat, tankovat, ale jinak ho můžu používat podle potřeb. Takže bychom možná ten pluh vzali tím krystalem. Tak. Zapne vápno a jedem. Se ještě podívám, jak to vychází tady. Tady máme rezervu. A ještě tam zůstane asi kousek. Já si pohlídám tady tu pravou stranu hlavně. A zbytek pak doděláme. Tak, podívám se, jak to tam dopadlo. Dobrý, tam je to dobrý. Tady si myslím, že budu muset to vzít trošku. No. Vidíme, jak se to podaří, kolik tam toho mám, 40, no ještě půlku rozmetadla, takže tohle bychom mohli zvládnout v pohodě. Tak, výborně. No, já myslím, že
Už jenom tady ty dodělávky a máme hotovo. Tak a ještě musíme tady tuhle tu část pole, kterou jsem na začátku úplně neodhadl. A vidíte, že vápno máme úplně všude. Tak. Práší, práší, no. Dobrý. Tak já myslím, že máme povápněné celé naše políčko. Ještě to projedem. No, bude potřeba umít. A tady máme nedodělek a musím umít traktor, jak přijedeme na farmu, protože vidíte, že opravdu to vápno se dostalo úplně všude, i do kabiny. Tak, tamhle to vypadá, že je povápněné, tady to vypadá taky. Já si myslím, že v pohodě, že už nemáme snad někde nějaký nedodělek. Tak, ještě přece jenom vystoupím, než tady odjedeme s technikou. Tak si to zkontroluji. Není to žádné velké pole, takže si to můžu takhle krásně proběhnout. A je to paráda. Je to paráda, s tímhle jsem spokojený. Můžeme se vrhnout do orby. Tak, pojedeme teďka na farmu, na statek. Já hnedka traktor osprchuju, protože jsem schopen na to potom zapomenout. A to vápno, co zbylo v tom rozmetadle, no, toho je tak málo, že jsem to možná mohl na tom poli. No, to jsem asi měl, no, já jsem to měl na tom poli ještě vysypat. Jo, a tady ten krystal, který použijeme teď na tu orbu, ať je nějaká změna. Myslím si, že asi nepůjde to vápno vyložit zpátky k té hromadě. Já nějaký malý big bag uvidíme, zkoušíme. Tak. A jo, no, udělal to malý big bag. Nevadí, tak ho to necháme. A já potom, až budu hnojit to pole, vápnit to pole poté kukuřici, tak se nám to bude hodit. Tak, pojďme ještě teda osprchovat náš traktor a vrhneme se na tu orbu. Jo, asi tam teda vtipně stojím s tím míchacím vozem, no, tak jsem zvědavý, jak dlouhá je ta hadice. Jo, já to mám tady, dobrý, tak jo, já jsem si myslel, že to má po pravé straně, ale já mám vapku tady, tak to je super. To nám krásně vyšlo. Ještě umiju i to rozmetadlo. Protože samozřejmě po té, co provedu orbu, tak budu hnojit. Takže já budu rozmetadlo zase ještě potřebovat na hnůj. To už se nám teda nevejde do dnešního videoreportu. To možná a nechám na ten příští, anebo to udělám mimo záznam, jenom vám ukážu, že bude pohnojeno, uvidíme. Já bych totiž už příště chtěl se povinovat tomu řezání té kukuřice, ať už můžeme opravdu se věnovat míchání směsné krmné dávky pro naše kravičky.
Naložíme tady ty vyložené big bagy, to doufám půjde. Tak. No, paráda. Takhle se mi to líbí. Tím pádem se nemusím teď starat o to, abych je někam převážel, nechám je v tom rozmetadle. A tentokrát ještě budeme hnojit tedy kupovaným hnojivem, protože můžeme si vyrábět už vlastní, ale vidíte těch zásob toho hnojiva tady mám dost. Tak nejdřív použijem už to, co jsme koupili. Výborně. Odpojíme. Paráda. Tak to nechám stát tady zatím. Vidíte, že paliva už moc nemá. Možná bychom mohli vyzkoušet to nové tankování, že jo? Jestli to bude všechno správně funkční, tak pojďme na to, pojďme ještě natankovat. A když už sedíme v traktoru a přece jenom už je tam zhruba třetina nádrže, což není nic moc, tak dotankujeme, ať nás to pak nepřekvapí někde na poli. No, takže tady budeme mít naši tankovací stanoviště. A funguje to, paráda. Dobře, já to tady zrovna nechám, nebudu teď s tím nic dalšího dělat. Samozřejmě servis, no, tak ne, tak musím popojet. Samozřejmě servis strojů, ten bude také potřeba dělat, ale já ho nebudu dělat průběžně, já ho budu dělat vždycky přes zimu. Takže to má ještě čas, samozřejmě do zimy musím taky na ten servis vydělat, to bude další věc. Nicméně myslím si, že nákupem na řezání kukuřice skončí naše výdaje, co se týká techniky, že už... A slepičky už mají tady další vajíčka, krása. Že už nebudeme muset investovat další finance do techniky. Doufám, že teda jsem na něco nezapomněl a že už bychom měli mít potom přehled, kolik vlastně máme těch peněz k dispozici k tomu našemu hospodaření. Tak, tady máme pěkně nachystaného krystala, nastoupíme si. Startovat. Závaží bych potřeboval dát nahoru. Výborně. Můžeme vyrazit, takže jdeme do obchodu pro pluh. No a pak samozřejmě směrem na pole. Počkejte, já už jedu na pole, ještě nemám ten pluh, tak se omlouvám, nejdřív do obchodu, tam mám pluh. Tak jo, no a já si myslím, že se můžeme zase potkat přímo na poli. Tak jdeme na to, samozřejmě, že pracovní šířka našeho pluhu nebude nikterak velká. Jo, teďka zase nevím úplně, ale ten s tím pluhem se stejně točit nedá, takže já to nejdřív vyzkouším takhle. Už jsem dlouho tento pluh nepoužíval. Tak dáme ho dolů a uvidíme, pojedem. Já se snažit budu jet co nejblíže kraji pole. Protože políčko je malé, takže
Budu chtít využít každý metřík pole. Ale myslím si, že takhle to bude stačit, že to nemusím zase úplně přehánět. No, uvidíme, uvidíme. Možná, že ještě ten kraj pak dodělám. Si pohledy jak zvenčí, tak zevnitř. Asi jo, asi já ten kraj potom ještě dodělám. Tak nahoru. Tak asi to dáme zpátky. Je pravda, že kdyby to pole bylo velké, tak to třeba neřeším, kraje nechám tak, ale vzhledem k velikosti našeho políčka bude stát za to využít každou část. Nevím, no, možná by se mělo jezdit jenom z jedné strany, když není možnost ten pluh nějakým způsobem otočit. Přijde mi, že tato strana je ta správná, že takhle nějak by měla ta orba probíhat. Takže zkusíme to. Já zkusím teda jezdit v tomhletom směru. A tam jsem stejně vynechal. A budu se muset ještě s tím trochu naučit, s tím pluhem. Tak, podíváme se i zvenčí. Vytahuje mi to kameny, to jsem úplně teda nedomyslel, že budu se možná ještě pozbírat kamení. A nemám na to žádnou techniku, budu muset ještě tak nějakou půjčit. Tohle dodělám takhle při jízdě zpátky. A já to budu jezdit opravdu z té jedné strany. Ty uvratity si potom dodělám. Tak a viděl bych to, že takhle bych to jezdil. Jo, myslím si, že to bude ideální. Kolem v té brázdě. No, já jsem teda zase zjistil, že zase jsem při orbě jezdil blbě. Prostě radličky do orby nebyly, teď už jsou, teď už vidíte, už to teda si myslím, že snad jedu správně. A abych nemusel přejíždět přes pole na prázdno, tak jsem si to vymyslel tady, takže vlastně tady se otočím a jedu zase zpátky a opět jsem radličkama do orby, do zorané části, takže doufám, že teď už je to správně. No, tohle je prostě věc, kterou já se pořád peru. To správné nasměrování toho pluhu při té orbě. Přitom mě orba strašně baví, jo, mě baví vidět tu odvedenou práci při té orbě, ale ne vždycky úplně ten pluh na začátku odhadnu, ale je pravda, že vzpomněl jsem si na Martina Jas Comprendeho, který, když jsem prováděl orbu na větších polích a takovými velkými pluhy, tak právě velice trefně poznamenal, že radličky by měly být do té zorané části. No a na to jsem si přesně dneska vzpomněl, když jsem teda vypnul kameru a začal se zase věnovat naplno té práci, tak jsem viděl, že opravdu
to je s ním špatně, že takhle by to mělo být správně. Aspoň teda subjektivně a na základě rad od vás si myslím, že teďka je to, jak to má být. Jinak jsem přemýšlel u té orby, co s tím kamením, a rozhodl jsem se, že pro letošní sezonu to řešit nebudu. Že ho tam nechám. Ano, samozřejmě riskuju, že v okamžiku, kdy tam bude nějaký větší kámen a já budu používat nějaké ty brány na to rozdrcení těch hrudek hlíny, co mi zůstaly, tedy budu vláčet, tak že se mi může trochu více poškozovat příslušenství, ale jsem ochoten to pro tu letošní sezónu risknout, protože nechce se mi úplně investovat do toho pronájmu, když mám jenom tyhle ty dvě malá políčka, tak si myslím, že za tu opravu ve finále dám méně, než bych dával za půjčení techniky nejenom na sběr toho kamení, ale samozřejmě potom ještě na odvoz, jo, protože musíte to ještě pak někde zlikvidovat. Tak jsem se rozhodl, že prostě pro letošní sezonu to neudělám. No a taky jsem se rozhodl, že příště se tady spolu teda uvidíme při následné práci péče o tohle pole a že teda příště spolu pole pohnojíme a následně povláčíme, čili to by byl plán na příští video. Plus ještě, pokud by to vyšlo v rámci reportu, ale chtěl bych, aby ano, aby to nebylo zase jenom o těch polních pracech, tak bychom příště mohli zkusit rozběhnout tu výrobu toho hnojiva. A já bych si mohl nachystat vlastní hnojivo nejenom pro tady ty své dvě políčka, ale hlavně na jaro, až bude zájem o hnojení, anebo na podzim příští sezónu, tak bych mohl brát nějaké ty zakázky brigády výpomoce. No a tím, že bych neplatil za hnojivo, že bych měl vyrobené vlastní, tak by se to samozřejmě daleko více vyplatilo. Takže to by byla pozvánka k tomu příštímu dílu tady ode mě z Bavorska, kdy teda jednak dokončíme přípravu tohoto pole na osetí. Takže povláčíme, pohnojíme, nebo možná pohnojíme, povláčíme. No, já se teďka dívám, já mám zase ten kryt toho motoru. Pryč. Vždycky se mi nějakým záhadným způsobem podaří stisknout klávesu X, která otevírá kapotu motoru. Tak, no a co, vezmem to teď najednou už? No, asi ještě ne, to asi ještě nevíde. Teď nevím, která z těch variant postupuje správná, jestli mám nejdřív povláčet, pak pohnojit. Nebo naopak pohnojit a pak vláčet. Já jako tak subjektivně si myslím, že bych nejdřív povláčel a pak na tu připravenou půdu dal to hnojivo, protože to hnojivo vlastně zapracuju do té půdy v okamžiku setí. Jo? Případně pokud bych do té doby nesel a zapršelo by, tak se mi to hnojivo do té půdy dostane. A díky dešti a určitě lépe na tom opracované povrchu tím vláčením, než tady v těch líhách potom orání po té orbě, takže nevím. No určitě někdo z vás mi napíše, jak je to správně, protože Farming Simulator ku podivu hraje i hodně lidí, kteří jsou ze zemědělství a mají tyhle ty
zkušenosti, informace a vědí co a jak. Ale já, protože chci vám přinášet ty videa nějak pravidelně, tak já to přetáčím dopředu, jo. Takže než si přečtu vaše komentáře z tohoto dílu, tak já už budu mít další díl natočený. Ale budu samozřejmě rád, pokud mi ten tip dáte a využiju ho ať už v příští sezóně tady v Bavorsku, anebo třeba pak v Farming Simulatoru 25, kdy budu teda vidět, jak je to vlastně správně. Tak jo, takže políčko máme teda hotové, to znamená dneska jsme pole povápnili a následně krásně takhle zorali, takže máme nachystáno. No a pro dnešní video to bude všechno. Já vám děkuji, že jste tady dneska byli. Budu rád, pokud dáte like, pokud připojíte komentář, kdo ještě nemá a dá odběr, tak mě moc potěší, že kanál opět dál poroste. Případně pokud by někdo chtěl podpořit ještě více, tak příspěvkem pod odkazem pod videem nebo třeba i členstvím, ale členství beru spíš jakoby věc pro vás. Taková možnost pro ty, kdo chtějí vidět videa dříve a bez reklam. Tak jo, díky moc, mějte se hezky, ať se vám na vašich farmách při vašem farmaření daří a já se budu těšit příště zase. Ahoj.